Dobrý den. Dnes si pro internetový obchod zboží akčně.cz představíme projektor noční oblohy StarMaster. Vidíme, že se jedná prakticky o černou designovou lampičku s dvěma hlavními spínači a velkým nápisem StarMaster. Ze spodní strany se vkládají baterie, které nejsou součástí balení. Tyto dva spínače spouštějí 3 efekty této lampičky a nyní si zasneme, abych vám je popsal. Po levé straně, kde je čudlík Star, spouštíme tento efekt jasné noční oblohy. Myslím, že si to může jít ať na uspání dětí nebo na navození příjemné atmosféry. Druhým efektem je tento barevný efekt. Je umožněn díky 3 různým diodám. 2 diody blikají zeleno-červeně a 1 červeno-modře. Třetím a posledním efektem je kombinace 2 předchozích efektů. Vidíme, že je to opravdu efektní, příjemné a velmi líbivé. Tímto se s vámi loučím a těším se na vás u dalšího videa. Nashledanou.